dnešním videu budeme hrát, nebo hrajeme hru Climb Mountain a můžeme jako jít nahoru. Už jsem to hrál, jako byl to dobrý, takže můžeme jít jako nevím, co tady. Máme mapu, což je Mount Dominus, jaká hora, asi nevím, jestli existuje, to fakt jako. Ale prostě se snažíme takhle vylízt co nejvejš. Jdeme ji takhle po stromech, což je nejlepší snad takhle po stromech, protože to dost ulehčí práci, ne, že ne? Tak prostě se snažíte dostat se co nejvejš, bez toho aniž byste spadli, což jako někdy je těžší. Třeba teď jsem já spadnu, tam nevyskočím, jdu na druhou, nejde vyskočit, musím tu horu obejít. A proč mě tady nejde zase vyskočit? Dobrý. No, ozvu se vám za chvíli, až budu někde vejš. Lidi, jsem tady a já potřebuju až někam tamhle, někam jsem došel, ale cestu nevím, jsme ve Falcon Pass, nebo Southeast Slopes, ale asi ve Falcon Pass jsme. To je mapa, zase se vám ozvu za chvíli. No lidi, konečně jsem našel cestu, musel jsem se jít úplně dolů, protože tam cesta nevedla. Nevedla. To bylo. Tam, než bych se někam dostal, to by bylo 3/4 hodiny. Tady to je aspoň furt nahoru. Víte, jdu a tady se zaseknu, ne? No. Ne, nezaseknu, dobrý. No tady. Dobrý. Teď už mi to docela jde nahoru. No. Půjdu tudy. No dobrý, jsem vysoko, no. Už se nemusím bát, že bych se jako někam nedostal. Už jsem na kamenech tady, no. Dobrý. Už jsem na kamenech, kameny, to už je znamení, že jsem vysoko. Fakt jako. A jestli ne, no tak končím. Ale doufám, že ne. Lidi, a tohle je můj nový kanál. Teď z toho udělám hlavní, protože ten můj kanál, kde natáčím shorty, který tady máte odkaz v popisku, ne videa, ale v kanálu jako popise. Tak ten kanál už jako se nedá zachránit. To i kdybych chtěl, tak ten kanál se jako dá zachránit, ale zachraňoval by se další rok, ale což si je lepší založit už jako nový kanál, což pravda je. Takže jsem si založil tenhle kanál, kde tady vyšla skopka už před pár dnama. Je fakt dobrá. To vám lidi říkám. Podívejte se na to. Je to nejlepší video asi, co jsem kdy udělal. Asi je, no. Asi je nejlepší, no. Přemýšlím, jaký video může být tak lepší, nevím, ale asi je nejlepší, no. Dobrý, už jsem vysoko, lidi. Vysoko. Tady někdo položil vlajku. Což tu mám taky. Tu mám taky vlajku, ale nechci ji pokládat do. Ježiši, tady to je bílý. Mě to vypaluje v oči. Fuj. Ale. Fakt, ale vypaluje mi to v oči. Jak ta byla teď šedá, já na to nejsem zvyklý. Ne.
Nahoru, pomoc. Já nemůžu položit ani ten steak. Umrznout, ne. Nechci jít zase někam dolů až. No. Budu prostě skákat, ale tam se fakt nedostanu. Musím druhou stranou, nevím. Teď vám to lidi zase stopnu. Dobrý lidi, já jsem si položil stan a vešel jsem dovnitř, venku je asi tak 22 stupňů. Tady je teplo, jako teplota 78 stupňů, což asi není úplně podle pravdy, ale trošku mi to přibývá jako životů. Chvíli počkám a uvidím, ozvu se vám. Lidi, furt jsem na stejném místě, jsem ve výšce 684 metrů. Nahoru na Midland Approach, to mám daleko, jsem furt ve Falcon Pass, což už jsem docela vysoko na sněhu, což je dobrý, ale tak jako... Ale i tak prostě se vám ozvu potom. Cheeseburger. Jdu co nejvejš, lidi. Ne, oh, no. Spadl. Au. Do haje. Nevím. Nahoru potřebuji. Jo. Jo. Jsem vejš. Ne o tolik, ale i tak dobrý. No nic, teď už jsem spadl, no nic. Dobrý, já se tu chvíli budu motat a řeknu vám čau. Lidi, zase se dostávám nahoru, ale tady má cesta končí, nedocela. Chtěla říct prostý slovo, nedopustím to, ale já už chci prostě tam bejt. Čau lidi, teď mi nefungoval mikrofon, tak to dělám ve videu, takže zatím cos.